vážení diváci, srdečně vás vítáme u pořadu Metr BZ. Podíváme se na nedávnou výluku metra C. Jako obvykle, linku metra C jako jedinou ve většině trasy neobklopuje tramvaj. A díky tomu se dostává Praha do krásné situace s náhradní autobusovou dopravou. Za sebou nese samozřejmě nevýhody ve formě pohodlí jízdy a neuspůsobenosti autobusů pro velkokapacitní přepravu. Ale naopak také výhody spojené s velkými možnostmi v trase autobusu. Na tramvajovou trati nahrazuje ve vyloučeném úseku právě pražská magistrála, která umožňuje autobusům rychlou a vcelku i pohodlnou cestu. A teď konkrétně, vyloučený úsek metra byl technicky vzato mezi stanicemi Muzeum a Budějoviska. Náhradní dopravu zajišťovala autobusová linka XC. My si projdeme celou trasu. Ačkoliv samotná výluka začíná až na muzeu, přestup na autobus se organizuje už na hlavním nádraží, tak tady máme krásný cedule, který nás zvedou na magistrálu, kde je zastávka autobusu. Tohle divné prodloužení se dá shrnout do dvou nejpravděpodobnějších důvodů. V zastávce muzeum by bylo poměrně těžké najít místo, kde by autobusy mohly čekat. A ten více přesvědčivý důvod? Přestup na hlavním nádraží je mnohem jednodušší a přehlednější, zvlášť pak na výstupní zastávce. Na nástupní zastávka je v obyčejný autobusy a zastávce, kde býval dřív ten problém, že tady stály turistický autobus, ale vypadá to, že dopravní podnik se poučil a už tady žádný nestojí, takže může provoz XCčka v pořádku běžet. Vypadalo to, že je většina cestujících s navigací spokojená. Tak jsme se zeptali, co je na nástupní zastávku přivedlo. Protože nás jsem poslali. Vám řekl informátor, jo? No. Dole byla normální cedule, která by jsme směřovala. No, podle ty jste to našel, jo? No. Nevěděl jste předem o něčem? Ne. Z hlavního nádraží pokračuje autobus přímo po magistrále na muzeum. Vlastně to stejné jako některé noční linky. Přestupit se dá samozřejmě i na muzeum, kde je ale trasa mnohem horší, protože se musí při výstupu ze stanice začít doprava, vlíz na Václavský náměstí a teďka po nějakých šipkách, si tam třeba informátor, ale je to takový dost zmatený, teďka jít po ulici až na zastávku noční dopravy 504. I dál pokračujeme téměř bez zastávky na IP Pavlovu, která je umístěná kousek západně od metra v pravidelné zastávce midibusové linky 201. Magistrála je stále docela prázdná, takže si můžeme užít asi nejdelší úsek do zastávky Vyšehrad. Vážení diváci, našli jsme prázdný místo. Na stanici Vyšehrad není žádný informátor, ani na druhé straně. Takže se cestující musí spolehnout na navigaci pomocí šipek. Ale ta navigace není tak hrozná, takže si to teďka zkusíme. Jak vidíte, došel jsem úspěšně, těch šipek nebylo za stolik, takže by se jich dalo příště přidat. Druhý směr je to ještě o trošinku horší, ale dá se to najít a právě díky tomu asi tady nemají lidi žádný problém a nestojí tam, netvoří tam skupinky na té stanici Vyšehrad, který by nevěděli, kam jít. Náhradní zastávka je umístěna na magistrále o dost dál než stanice metra a navíc jsme už upustili normální trasu nočních autobusů. Tahle téměř jediná zastávka je postavena dočasně, mimo některou jinou autobusovou zastávku, konkrétně jsme u ulice U Gymnázia, ze které vede velice efektně podchod. Nastává čas jet z magistrály na opět velice přímou ulici na Pankráci, kde autobus potkává tramvajovou trať, staví na zastávce Pražského povstání. Tady je stanice Pražského povstání, kde si pamatuje, to je z minulých výluk, tak tady právě metro končilo, takže tady valili ty davy lidí sem, kde stál autobus, ze kterého vystupovali lidi a ty lidi pak přecházeli silnici tamhle na nástupní. Takhle to není, ten autobus tady teďka nekončí a pokračuje dál na Kačerov, takže jeho zastávky jsou jinde, totiž tamhle u tramvajové zastávky a ta opačná zastávka ve směru centrum je ještě takhle schovaná za parkem. Tramvajová trať nás sice opustí, tohle autobusu nevadí a ten dojde tentokrát přímo před vchod stanice Pankrác. Napojíme se na ulici Budějovická a dojíždíme logicky na Budějovickou. Na stanici Budějovická je situace trochu jiná, protože se mezí kivadlový metro z Kačerova, tak je potřeba řešit jenom náhradní dopravu směrem do centra.
A ta je tady řešená taky samozřejmě šipkama. A náhradní autobusová zastávka je schovaná o kousek o ulici dál, totiž tamhle tím směrem. A ty šipky stejně ukazují sem, takže se podíváme, kudy to vlastně vede. Pokud se podíváme na leteckou čáru, opravdu by bylo nejlepší dojít po schodech. A taky to dost lidí dělá. Ale značka vede cestujícího poctivě přes přechod a taky to takhle divně okolo. A to se právě dostáváme na teoretický konec výluky, ale linka XC pokračuje až na Kačerov a následující je také jediný úsek autobusu, který nejede přímo a nějak aspoň trochu zatáčí. Z Budějovické zabočí přímo vlevo směrem na Brumlovku a dojede až na Michalskou ulici, kde zabočí prudce na jih a dojede až na Kačerov. Tam ještě objede terminál a pak se cestující dočká výstupní. Tak máme stanici Kačerov, která slouží také jako manipulační stanice všech autobusů XC, takže celý to obratiště se naplnilo našima náhradními autobusy. A ty ostatní autobusy se přesměrovaly na Michalskou ulici a stojí tam někde na kraji. Kačerova jezdí metro samozřejmě opět normálně na Háje. Autobus se po odpočinku v pečlivě organizovaném obratišti dostaví na nástupní stanoviště. To bylo určeno jako druhé stanoviště odpředu přímo od východu metra a vyjíždí na zpáteční trasu. Nejprve vede na jih po Michalské a pak se u nájezdu na jižní spojku téměř obrátí a napojí na trasu příměstských autobusů na Budějovickou. A poté krásně dojede na zastávku Budějovická, která je umístěna v pravidelné zastávce linky 121. Podél své opačné trasy dojíždí i na Pankrác, kde je tentokrát zastávka až za křižovatkou a dál k tramvaji ke stanici Pražského povstání. Tam je nástupiště tentokrát v pravidelné zastávce linky 193, která je docela schovaná, pořád ale cestující vypadají spokojeně. Takže jsem viděla, kam odbočuje a jede ten autobus, takže jsem se na něj dívala. Jinak jste vůbec netušila. Nenašla byste jinak, nebo by vám to trvalo dlouho. Mně se nechtělo jít podívat k té ceduli na to metro. To musí značit. Jo, podle značek jste našel. A myslíte, je to dobře označený? Jo, jste spokojený. Spolu s tramvají podjedeme magistrálu a zabočujeme vlevo. Najíždíme na magistrálu a hned při nájezdu nás čeká provizorní zastávka Vyšehrad. Opět krásně u podchodu, avšak daleko od stanice. Přejedeme Nuselský most, kde je krásně vidět, že o víkendu tak málo aut, že ani náhradně autobusová doprava za metro nepotřebuje svůj vlastní pruh. A dojíždíme na zastávku IP Pavlova, tentokrát téměř u metra. Jinak je na tom muzeum, které je tradičně ve cpanech tramové zastávce linky 11 a ze které je to daleko k metru. V tomto směru už si cestující většinou uvědomují, že lepší je až na hlavní nádraží, nebo spíš neuvědomují tu druhou možnost a dostáváme se na výstupní, nástupní zastávce Airport Expressu. Linka XC se pak obrací zpět pod mostem u veliké nepojmenovatelné křižovatky a autobusy pak na krátkou chvíli zastavují u vjezdu na magistrálu jako manipulační zastávka. A nakonec tu máme pár názorů na cestu autobusem. Dobře. Jo? Jo, v pohodě. Je to lepší než metro, si myslíte? No, lepší, já nevím, no, bylo to docela dobře zorganizovaný a přehledný. Ale radši budete metro, ne, než tohle. Ano, tak samozřejmě, že to metro je to dobře, cestup je to pohodější, a jinak v pohodě. Jo, díky. Jak se vám jelo? Dobře. Myslíte, že je to lepší než metro, normální? Asi tak stejný. Jo? No, dobrý. Tak jo, díky. No, to řidič byl hrozný, teda, jako jel jako bytek. Ale jinak je to dobře zorganizovaný, si myslíte? Tak v rámci možnosti, jo. Ale... Jo, jestli jeden za druhým, to jo, a dobrý řidič, jo. Jo, dobrý, a málem jsme se šíle se A byli byste radši metro než tohle? Jako normální metro? Tak je to klidnější asi. Jo. Musí, tak rychle se nezastavuje, ale... Můžu se zeptat, jak se vám jelo? No, blbě. Blbě, jo? Jo. Myslíte, že je to špatně zorganizovaný? Jo. Je. Hlavně málo spojů, protože málo, prostě je to narvaný úplně a lidi mě tam jako natlačili na zábradlí, takže se to vám můžu vyvedlit. Zase, že jeden autobus jako vlak metra nenahradí. Tak se vám pracuje tady? No, páně, blbě. Co tady děláte? No, zařešťuju nahradíme pravdu za metro, že? No ale jako co děláte konkrétně, že? Vy tady jste jako vypadáte, že jste docela k ničemu. Informuji lidi, že jo, když potřebuji. Jo? Jako kde je metro dolů a třeba? Tím ukazujete nebo tak? No proto vám to se ptají, jo. Ptají se vás často? No pořád se vám ptají. Fakt, jo? Organizace výluk se rozhodně pořád časem zlepšuje. Máme tu víc cedulí, líp organizátorů, je to takový jasnější všechno pro lidi. A mezi další výhody patří například, že na lince XC jezdil Citybus, ale jinak je ta výluka vlastně úplně obyčejná. To pozitivní, co je potřeba dodat, je, že jízdní doba XC je jenom o pár minut delší než normálního C a intervaly třikrát menší.
Takže se dá říct, že je to vlastně lepší než metro, protože kdo by nechtěl metro s intervalem o víkendu 2 minuty? Dobrý den, už se zeptat, jedete autobusem? Oh, sorry. Oh, we speak English? Yes, not too well. I can ask you, how have you found this bus stop? Lányok, gyertek, segítsetek. Please help me. Vena! Vena! Légy szíves! Hi, Misha. Probléma. You don't speak English? A little bit.